Papežská misijní díla uvádí. Můžu se zeptat? Mami? Hm? Můžu se zeptat? Právě si to udělal, Františku. Co je to církev? Co je to církev? Minulej jsi říkala, že papež je jako řidič autobusu, který veze celou církev k Bohu. Někteří lidé si církev představují jako loď, kterou tak krásně maluješ. A má ta loď také kapitána? No ano, a toho nejlepšího. Jejím pán Ježíš řídí bezpečně svoji loď přes všechny nástrahy a bouře, které se na moři, tedy v lidském životě, mohou vyskytnout. A každý, kdo na té lodi pluje, má svůj úkol a počítá se s ním. To musí být nádhera takhle plout s pánem Ježíšem na jedné lodi. Ale jak se na ní můžu dostat? Už na ní jsi? Do církve, tedy na naši pomyslnou loď, člověk vstupuje křtem. A ty jsi byl pokřtěn už jako malé miminko. Jsi tam spolu se mnou, taky s tatínkem, s celou rodinou a se všemi pokřtěnými. A mami, když člověk umře, musí z té lodě pryč? Kde pak? S pánem Ježíšem zůstáváme navždycky. Ty jo, tak to jsem na jedné lodi i s panou Marií. Ano, a také se svatým Františkem, tvým křestním patronem. A nebo s blahoslavenou Pauline Jaricot, o které jsme si nedávno četli v té dětské knížce. Ty bláho! A mami? Ano? A proč je ta Pauline Jaricot ty blahoslavená? Myslíš blahoslavená? To je dobrá otázka. Tak na tu si odpovíme příště.